má pistolka, tady není zbraň. Aha, kolik je tady lidí? Kde jsi? Tady nevidím, aha. To je v píči, tady jen padám na česu a na pumpu. Nice, já spadnu na česu a padne mě z ní pumpa. Dostávám dozad, tam nedá se. Nemůžu se jíbat. Znič to, pomoc! Fajtěle, v píči. Jsou v té mačce. Jeden je po tebou hned, a někde je druhý, ale. Aha, jo, druhý je hned vedle. Utíkaj dál. Tady. Dneska jsou pode mnou asi. Já mám krešpery, kamo. Okay, tak pojď sem, pojď sem. Ať si zaboxujou. Kde, kde, kde? Tady. No, oni se... Pou lopaty. Oni tady probíhají do piče jak nuly. Oni jsou pode mnou tady. Ježiš, to bylo prý. Pojď! A to nepůjde tady stěna. Tak to vytáhle. Tak fuck it. No, koma. OK. Nice. Padneš. Tak mě jako dá skrzeť. Já mám shockwave. Ty piča se posral. Já jim vyletím na H, jo? Letím. Aha, já jsem to zhodil, vole. A kde jsem, pičo? Au! Ne! Ne, já jsem dostal no. Neměl matra. Okej, bro. Počkej. Přeží. Přežiju. Mě podkopalo. Sorry. On tě minul jako snipou, jo? A přežij, přežij. OK, jdu. 3, 2, 1, holdi! Mám dvory. Tak se měj. Já nemám nic nabitý do pič. OK, já nemám nic nabitý, jo? Píč, já jsem neměl nic nabitý, kurva, jak jsem tě zvedal. Já už jsem tři bandáže minul. Kamu Tools a Gemsites mají za dvě hry 340. Oni první hru dali 36 kg ven a teďka dali 10 kg ven. Oh! Píčo, plav! To je ještě legenda. To je ten Bouncer, ne ty debilino. Je buď... Jo! Ježiš! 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 Nemluvím o toho. Oni se tady vyjmou jak svině. Bůh se to musíš vyhrát. Nahoře v tom boxu jsou dva. Mr. Savage! Oh my god, Mr. Savage! Mr. Savage! Oh my god, to byl Savage! Oh, Savage a Tifu! Rozstřílíš ten kanistr, ok? Já tam hodím. Hážu! Teď, střílej! Hoří, musím mu to začít hořet. Jo, hoří mu to. No, utíká. Utíkáme, koninky. Močáles je vzadu. Au, pičo. Co keres, more, minus 60. Minus 90. Ne, však ty máš matro, ale já ne. Pičo, to jako jak mě zhodil. OK, na vaši. Tak jo, hele. Mě podkopává jiný tým, ale no.
u mě dole, jde dolů, jde dolů. Pojď ho. Jeden byl mega low. Ne. Holdím, zabij ho. Kej, beru spás, sorry. Můžu ti hodit big, jestli chceš. Jo, jo. Mám matro nějaký, kámo. Mám bandáž, bazuku. Aby se tam nějak šel přistrat do toho fightu. Jaj, tak to bych nevylízal asi, no. Ačka, že mám šok, vej. On je tam, počkej. Bacha, pikuje nějak, nevím jak. Ty píču, kdy měl šok, tak už mu tam skáču, vole, kokotové. Oni jsou dva, ale. Zrovna tady padá na držku. Kde padá? Nevím, nad nás někde. Vy musíte pěvalý kouš. Kam to padá? Jim to padá na hlavu, ne? Ne, tady někde. Jo, před námi. No, dar. Shockwave. No, vem. Tady je pekot na zemi. Můžeš ho vzít? Jo. Máme zónu? Nemáme. No, tak skoro jo. Tak já bych někoho šel pushnout. Pojď do zóny. Někoho pushnem. To už je boxem 20. Chci někoho pushnout. Já jsem sam. Počkej, rotuju, já zkusím sniper na ty, co rotuju. Tady je týpeček, který musí rotovat. To je v píči, milá, žádný movement. A však ti nad náma ještě musí rotovat, ne? Ty už. Ježiš! Já chci shockwave a skočit někomu na bejsko. Jen si se podle mě shockwave před náma, co ta rapově blázen tyhle ty. Tamhle ten, toho fokusujeme, jo? Musí. Okej. Okay. Čest. Pičady. Dole. Je 27 dvakrát white, tady dole. Pod těma schodama. Okej, okay, já to otevřu. Dole. Jo, však vyjde. O, Vasperové, free kill. 31, 29. Vybíhá. White, dvakrát white, tamo. Ty to nefokusoval. A ze zóny jde. Jo, dobrý, mám kill. 29. A, škoda. Tady je tejpek. Tady? Cracklej. Jo, to je to jeho duo. Ok, to je bu... Ne, halo, kam jdeš? Za tebou, jdu ti pomoct. Ježi, mi dostávám fokus, vole. Jenom jeho ať fokusujou, ne nás. No tak když je kroští, že jsme dostali velké fokusy, tam loot. Ne, nechoď tam, vezmu ten loot, ale ještě ne teď. Ok, oni budou spadovat nás. Proč spadujou nás? My musíme rotovat do zóny. Ne, počkej, ještě ne. No, už musíme už. Tady máš to? Píčo, se staví na píču. Jdeš za mnou? OK. Aha, to nejsi ty, vole, kde jsi? No nějaký jo, ty vole. Tarpuj. Nemám nějak stěny, jako mám 400 matra, jo? Takže já nějaké stranu můžu tarpovat. Já mám bonspady, 20 sešel na teď. Nice, jde. Počkej, musíme jít, ale. Já mám se dead, jakoby, no. Halo, můžu přestat? Halo! Nedaj do zatele. To je insane, prostě všichni budeme pushovat legit.